Ahoj, zdraví vás Fráža a vítám vás u nového videa. Někteří z vás si už možná všimli, že jsem si udělal osobní účet. Odkaz na něj vám právě teďka vyskočil vpravo nahoře, tak mi tam určitě hod odběr, ať už ti neutečou žádný videa. Každopádně, tohle je menší ukázka, na jakou tvorbu se vlastně můžete těšit na mém osobním účtu. Challenge ze hřiště, feed the top, the Johnny a Patino. Tak si to pojď užít a trochu srandy určitě neuškodí. La carrera de Sergio Ramos. No. No. Chtěl jsem to dát na Ronalda nártem, ale placírka zabírá větší plochu, jak jsem šel na jistotu a štěstí přeje připraveným. Konečně v rance není pořádný golman, už to tam padá. Teďka už to bude náročnější, teďka už je tam kvalitní brankář. Pokud se ti video líbilo, určitě mi hoď odběr i na můj osobní účet a na obrazovce už můžeš vidět i odkaz, který tě proklikne na celé video. Tak na to mrkni a vidíme se u dalších videí. Zatím čus.